Rudolf prožívá velice zvláštní manželství. Strašně dlouho prostě jsme si písali. A fotku prostě, tu mi nechcela vůbec dát. To celkem dlouho trvalo. Ale tím to teprve začalo. Už jsme spolu od svatby 3 roky a... Vy jste se spolu nikdy nemilovali. Proč se jeho manželka chová tak, jak se chová? Já bych som skutečně prostě jako keby rád věděl prostě, co se děje. Já si myslím, že spolu komunikujeme. Některé věci potřebují podle mě čas. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Přece když uleháte vedle muže, kterýho milujete, on vedle vás, tak... Ona bohužel ani neuléhá. Tak já většinou usnu televize nebo knížky, no. To ani nepamětám, kdy se prostě jako stalo, že by si prostě jako přišla jáhnout do ložnice. Přátelé, hezký večer u dalších nebezpečných vztahů. Rudovi vám ještě jednou hezký večer. Dobrý večer. Si o manželství, to je správné místo tady v prvé řadě. Na druhé straně to vaše manželství, musím říct na začátek, že je velice zvláštní. Pro mě těž. A než se dostaneme vlastně k tomu jádru, tak pojďme trošku k vaší osobě, protože když jste vlastně psal o sobě, o mamince, o tom, jak vlastně jste žil, nebo jste žil celý život, než jste potkal svoji ženu, tak jste takový samorost trošku. Já, dá se povedať, jsem nikdy jako nemal nějak veľa kamarátov, prostě vždycky to bylo jako o tom, dá se povedať, od malička jsem se jako keby hrával sám, prostě nepotřeboval jsem mať okolo sebe nějakých jako lidí a ono, dá se povedať, že mi to jako zostalo jako doteraz, no. Tak. Takže prostě vždycky je to jako o tom, že já kolikrát prostě přijím z práce a fakt si prostě sadnem doma sám a nepotřebujem prostě jít někde do hospody na pivo a poklábosit si s kamarádmi prostě, protože dá se povedať, že v konečnom dôsledku ich ani nemám, no. Vy jste vlastně nikdy neměl žádnou pořádnou známost, když to tak vezmu? Nič takého, jako čo by skutečně... Vždycky to bylo len tak, jako... My se porozprávali a tím to prostě skončilo, no. Jako nebylo to nič viac, že bychom jako žili spolu, alebo něco tam... Vůbec. Nie. Jinými slovy, vy jste domov od maminky neopustil nikdy. Dá se to tak povedať. Až vlastně teď, až co máte ženu. Pojďme teď k vašemu seznámení, vaší osudovou láskou. Pojďme k tomu, kdy si jeden Ruda brouzdá po internetu a... Tak to vlastně jako dopadlo, no. Jak poznáte také ty, jak na vás vyskakují ty reklamy, kolikrát z toho prehliadača, no, tak to právě jako na mě vyskočila reklama prostě na nějakou zoznamku, jak jsem to byla tam celkom jako keby pekná baba prostě v té reklame, no, tak jsem na to klikol a zaregistroval jsem se tam prostě a párkrát jsem tam jako napísal a aj mi jako odpísali prostě jako nějaké ty baby a tak to jsem se vlastně jako keby dostal k Verče a začali jsme si písať a strašně dlouho prostě jsme si písali a já vlastně jako keby jsem nebyl schopný ani jako fotku prostě od něj jako vytiahnuť, prostě tu mi nechcela vůbec dát. Dokonce se nechcela ani stretnout a mně už to jako bylo celkom divné prostě, protože to celkom dlouho trvalo. 2 roky. Přesně tak. A 2 roky jste nevěděl, s kým si píšete. Vůbec. Prostě. Jako já jsem vlastně věděl, aký je to člověk jako zhruba prostě jako z toho, co jsme si písali, ale prostě absolutně jsem neměl představu, jako ten člověk vypadá. Vůbec. No a právě jako keby... Já na vás teďka koukám, jako kdybyste mi řekl, psali jsme si 2 měsíce a neviděli jsme se, tak si řeknu, je to hrozně dlouho, ale v dnešní době 2 roky si psát s někým, kdo nevím, jak vypadá? Já jsem se skutečně jako keby snažil prostě jako toto, alebo snažil jsem se tu Verču prostě dotlačit do toho, aby jsme se stretli, ale prostě nešlo to, jako nechcela prostě nějak. Jak nechtěla, řekla vám nějaký důvod nebo prostě něco? Vždycky prostě to nějak jako otočila prostě, jako keď jsem se jej na to spýtal, alebo jsem ji do toho tlačil, tak vždycky to prostě zvědla na nějakou jinou tému a prostě nešlo to. Člověk většinou je potom už, teď řeknu, na jedné straně
nevrlí, protože je nevěřící, protože začíná pochybovat. Po 2 letech teda bych pochyboval už zcela. Ale začne sbírat vlastně takový jednotlivý indicie, protože o tom člověku už musí vědět tolik věcí. Tak to vlastně jako dopadlo, protože na základě jako keby tohto sa prostě Verče jako nepodarilo úplně prostě jako keby utajit vlastně, kde bývá, protože jednu dobu to z něj při tom písaní vlastně vypadlo. Mm-hmm. A já jsem doslova prostě jako keby se snažil najít a nakonec se mi to vlastně jako podarilo, proto vlastně jsme spolu v této chvíli, protože si myslím, že keby jsem to asi neurobil, tak si asi píšeme doteraz možno. No. Takže to nakonec vlastně jako keby vyšlo, já jsem právě jako keby na základě té indicie, kterou tam možno dala na schvál, já nevím. Myslíte si, že vám ji dá schválně, jako aby to byla taková ta volavka, jako abyste se chytil a začal hledat? Prvá věc ma tak jako napadla, lenže potom, keď si vlastně člověk uvědomí, že si 2 roky píše s tím člověkem, prostě jak si myslím, že to byl skoro omyl, no. Že to vlastně jako... No, víte, kdyby to teďka bylo jenom o tom psaní a kdyby to tímto skončilo a bavili bychom se teďka o manželství a o tom, jak je to všechno zalité sluncem, tak byste tady asi dneska neseděl, protože bychom si povídali jenom o věcech v minulosti, které se vyřešily. Tak. A takhle to je. Ono to má samozřejmě daleko hlubší příběh, protože byste tady dneska úplně z jiného důvodu. Já vám musím slíbit na začátek, že určitě budete z jedné věci překvapený, protože si troufám říct, že vůbec o tom, o čem teď začínám mluvit, nevíte. Ale vůbec. Protože kdybyste to věděl, tak byste asi možná znal i některé důvody, které si já zatím jenom tak nějak jako pospojovávám. Nicméně, pojďme k Veronice, vy jste ji objevil a já chci dotáhnout tu červenou knihovnu teďka jako doslova do písmene. Jaký bylo to první setkání, jak jste vůbec zjistil, že to je ona? Jako, znal jste jméno samozřejmě, znal jste asi příjmení, našel jste teda asi zřejmě nějaký zvonek, nebo já nevím. Jako, jak... No právě jako keby na základě toho zvončeka to jako keby vyšlo, protože jméno jsem samozřejmě poznal. Ale... Mohla lhát, ale... Mohla, ale prostě vzhledem k tomu, čo tam ako keby, na základe čoho som vlastne ako keby našiel tú adresu a našiel som tam to meno, tak som si myslel, že to už by musela byť ako veľmi prešpekulovaná, aby to takto ako keby našla. To je pravda. Takže vlastne ako, ja som bol v konečnom dôsledku fakt milo prekvapený, proste, že si píšem ako so skutočne ako krásnou ženou v konečnom dôsledku a tak som vlastne ako doslova som ju vlastne ako prekvapil v tomto, pretože proste vedel som, že proste v nejakú dobu odíde do práce a ja som proste ako keby k nej pristúpil a som jej povedal, že som to ja vlastne. A... Co ona? No ako bola strašne prekvapená, pretože ona mi to zjavne asi teda povedať nechcela, kde býva. Ale tým, že sa to takto vlastne ako keby rozlúsklo, no, tak sme si proste ešte pred tou robotou dali kávu v kaviarni, porozprávali sme sa proste. A takýmto spôsobom sme začali spolu chodiť. No. A... No, musím říct, že teď ti, kteří nás poslouchají a samozřejmě ženy vždycky mají na krajíčku, tak si říkají, ježiš, to je krásnej, dojemnej příběh a je to hrozně fajn. A musím říct, že když jsem to četl po tu část, která byla, tak mě tam zarazilo to, co jste napsal. Ale tím to teprve začalo. Tak jsem si říkal, že jste tam víc nenapsal, tím to začalo a byla svatba, děti a takové ty věci. No pak už jsme si volali, pak už jste mi řekl něco trošku jiného. No, tím to začalo, no, protože my jsme po 2 rokoch chodenia přistoupili, dá se povedať, takému, ako by som to povedal, životnému kroku. Ano. Teda skôr ja som čakal, ako to dopadne. A požiadal som Verču o ruku a bol som strašne rád, kedy mi to vlastne ako keby odkývala, že skutočne proste ako keby so mnou chce byť, no, pretože
jak jsme se jako bavili, že já vlastně jsem skôr taký jako v domácí jako utiahnutý typ, tak jsem vlastně na jednu stranu jsem se toho aj bál, jako to vlastně jako dopadne, protože já v této chvíli mám dom, ale bývám stále jako s mojou mamou, takže moja mama bývá u nás. A tiež som ako čakal, že vlastne jak to ako sa celé ako u nás doma proste vyvrbí ako v tomto. No. Jak sa bude snášať snacha, tchýně? Tak. Co vy do toho, protože najednou nebude pivko, jenom tak jako a povalování se u počítače. To jsou prostě věci, které jsou hrozně pro vás, myslím si, nezvyklí, nebo byli nezvyklí, jako že se musel změnit řád ve vás. Ono ani jako keby velmi nie, no, protože v dverča tiež nie je nějaký člověk, který by potřeboval prostě behať po diskotékách a zabávat se někde, prostě tiež je jako keby vyhovuje taký kľudnejší režim. Domácí typ. Tak, přesně, jako v tomto já jako musím povedať, že v tomto prostě ta verča jako keby funguje, prostě poupratuje, postará sa, navarí, jako s mojou mamou vycházejí fakt dobré, prostě skutečně. Vy jste říkal, že dokonce líp než s váma teda. Tak... To je právě to, co má na tom jako v konečném důsledku začíná celé, jako, alebo čeho se vlastně bojím, protože já vlastně nevím, co se děje vůbec, protože už jsme spolu od svatby 3 roky a celé ty 3 roky máme prostě problém se nějakým si způsobem jako zblížit fyzicky prostě. No, no tak a teď mám zase tu husí kůži, když to dám v přímém překladu, tak vy se vlastně s Veronikou už dneska znáte od chvíle psaní 7 let. Tak. 7 let. Vy jste se spolu nikdy nemilovali. Zní to blbě? Nemluvím o doticích a o takových věcech, ale prostě ne. Je to tak, no. To je právě prostě problém, protože já nevím vůbec, čo si mám vlastně jako keby o tom jako myslieť. Snažím se to nějakým si způsobem z něj dostať, prečo, čo je za problém a bojím se prostě jako toho, či si ma skutečně prostě nenašla len jako kvůli tomu, aby jako mala to v zázemí. Aby měla ten dům. Dá se tak povedať prostě, či nemá někoho jiného prostě. Vy se bojíte, že jste naletěl? Trošku ano, no. Tak jako zoberte si, že já jsem vlastně jako po tolkých rokoch a skutečně prostě jako nikdy jsme se nemilovali prostě a cez to všetko, že jsem ty vzťahy jako keby předtím prostě nemal, ale tak jako předpokládám prostě, že aspoň raz za měsíc by to víc mohlo. No, musím říct, že když jste mi to říkal do telefonu, tak jsem zůstal s otevřenou pusou. Když jsme to probírali s kolegy, tak jsem to nechápal. Nechápu to. Je to všechno zajímavější ještě o to, že Veronika je prostě taková, jaká je. A já si myslím, že teď je ten správný čas, byť budeme mluvit o velice choulostivých věcech, aby sem přišla. Souhlasíte? No určitě, určitě. Veroniko, prosím. Já vás zdravím. Já vás také. Dobrý večer. Dobrý večer. Usaďte se. Ahoj. Ahoj. Musím říct na začátek, že samozřejmě chápu, že vám bylo velice nepříjemné přijít sem, ale vy jste tady vlastně proto, že svýho muže milujete. To je pravda. A teď se mi chce říct to a vlastně nevím, jak to přesně říct, protože já jsem si vás představoval na různý způsoby, musím říct. Protože vy nejste člověk, který by měl sociální sítě a podobně, takže vás dohledat není možný a když mi ukázal jednu fotku váš muž, tak jsem si vůbec nepospojoval to žití vaše a vlastně to, co je tím
já nevím, jestli mám říct problém, ale vždycky jsou k takovým rozhodnutím důvody. A mám pocit, že mě v životě už nic nepřekvapí a přesto mě vždycky něco překvapí. A hledám zatím něco hlubšího, něco dál. Spíš nechápu, že si to dva lidé dokážou říct. Tomu moc nerozumím. A nerozuměl jsem tomu. A myslím si, k tomu se váže potom i to překvapení, o kterým jsem mluvil s Rudou na začátku, že jsou věci, které se říct musí. Já si myslím, že spolu komunikujeme, že si spoustu věcí říkáme, nebo Rudi, ty to nemyslíš? No, tak o tom prostě, jako keby, o čom jsme se tu bavili, jako já bych som skutečně prostě jako keby rád věděl prostě, co se děje, protože tak to mi prostě jako dělej fungovat jako nemůžeme. Já skutečně jako v některých případech jako přemýšlím nad tím, že to takto vlastně jako dělej prostě nemá cenu. No, já si myslím, že to má smysl, jenom některé věci potřebují podle mě čas, nebo... Verunko, já nechci být neomalený, ale 7 let je... To je tak velký čas. A když teďka vezmu... Já nechci, aby to vypadalo hloupě, nebo nechci vás ani urazit, ale byly doby, a znám to z filmu a z knížek, že před svatbou nic a prostě první noc, svatební noc byla ta, která byla ta nejdůležitější. Všechny tyto etapy vy máte za sebou. A 3 roky manželství jsou dost dlouho na to, aby lidé, nejen aby se spolu milovali, to je samozřejmě, ale aby uvažovali o dětech třeba případně, nebo... Já prostě chápu Rudu a já to řeknu za vás, protože vím, že vám je to nepříjemný, protože máte Veroniku rád, ale chlap se dostane potom do fáze, že přestane věřit sobě, připadá si méně cenej a navíc je to tak, že začne přemýšlet, když mám doma krásnou ženu, tak ta krásná žena si to kompenzuje někde s daleko hezčím mužem a se mnou nechce nic mít a má mě opravdu jenom skrz dům. No, protože vy máte hezký dům. Máte moc hezký. Co se podarilo? Tak... Proč jste se vdávala? No, tak máme se rádi a... Vy o sobě víte tolik věcí, když jste si... Když už jenom vezmu ty 2 roky psaní, vy jste si řekli o sobě úplně všechno, vy se musíte znát do všech detailů, vy jste zjistili dokonce, že opravdu ten váš naturel, ten lidský, tak je stejný, filmy stejný, muzika stejná, jako v tom si všem rozumíte. Vy si rozumíte ze svojí tchýní, to je prostě neuvěřitelné. Na základě toho to vlastně jako keby celé prostě vzniklo, no. Toto vlastně asi ještě stále prostě drží pokope. No. Takže vy jako rodina v domě jste harmonická. Já si to myslím. Já vím, ale vám... Já teďka nechci být jako někde v nějakým erotickým pořadu, ale přece když uleháte vedle muže, kterýho milujete, on vedle vás, tak... Ruda, já se omlouvám, mi říkal, že samozřejmě políbení, dotyky, obětí, to všechno ano. Ona bohužel ani neuléhá. Tak máme hezký dům, jak jste zmínil, tak potřebuju se taky postarat, aby to všechno bylo v pořádku. A... No. Takže si radši zaspíš v obývačce. Až takhle to? Ale tak já si ráda čtu, tak zase já nechci Rudu rušit, přece to je člověk, který chodí do práce, vydělává peníze, tak já mu chci dopřát. Takže vy spolu jako ani v ložnici nejste? No, jako to ani nepamětám, kdy se prostě jako stalo, že by si prostě jako přišla jáhnout do ložnice. To je právě. Tak já většinou usnu televize nebo u knížky, no, tak... Máte Rudu ráda? Jako miluje? Jako... Mám ho ráda moc. Já to musím vzít teď tak, jak... Tak aspoň povedz prostě, v čem je problém. Ale já si nemyslím, že máme problém. Tak teď víš, jak dlouho
jsme si psali, to mělo nějaký smysl pro mě. Já jsem spíš člověk, který si dává na čas, má rád to, když nejdřív si něco o sobě řekneme, a ne na základě fotky, kdy v dnešní době, kdy každý odsoudí člověka jenom podle toho, jak vypadá. Naopak mi to strašně imponovalo, že ty jsi pro mě strašně skvělý chlap, který... Čekal, byl trpělivý, našel si vás, vzal si vás. Víte, ono všechno to bylo na začátku, to, co jsme tady říkali, opravdu ta červená knihovna, takový to, jako to, co si přejí ženy, romantika, zamilovanost, láska, stala jste se princeznou na zámku, když to takhle vezmu, máte skvělýho muže, který vám fakt asi nikdy v životě nebude nevěrný a pracuje, vydělává peníze. Já se, Veroniko, omlouvám, my samozřejmě vždycky hledáme nějaký nitky a nás ty nitky zavedly k vám do práce, protože jsme chtěli vědět, jak vlastně žijete. Musím říct, že kolegové a kolegyně o vás mluví velice hezky. To jsem ráda. To jako nikdo na vás neřekl nic špatného, ale na druhé straně my jsme díky nim objevili vaši předešlou lásku, protože na rozdíl od vašeho muže vy máte předešlou lásku. To mám. Nevím, jestli to byla jediná láska předešla, nebo jestli byl ještě někdo předtím. Moc vztahu jsem neměla. Tak, toto byl Libor a ten vztah trval skoro rok. Mm-hmm. Nepředcházelo tomu tady to všechno okolo, co bylo, to znamená dva roky si psát a potom dva roky spolu chodit a vzít se, ale já si myslím, že to nám Libor, který tady je, tak nám to řekne sám. Dobře. Libore, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý večer. Dobrý. Posadím se. Ahoj. Tak jste poslouchal vzadu, pro vás to není tajemství. Veroniku vám nemusím představovat. Rudu, to už asi na dálku jste pochopil. Libore, já se omlouvám, že jsme vás sem vlastně zvali skrz věci, na které, jak byste to říkal, že chlap není vlastně ani pyšnej moc. Tak nějak. Můžete mi definovat ten váš vztah, jak jste si připadal ve vztahu s Veronikou? Já se přiznám, že do dneska je to pro mě taková otázka nevyřešená. Ten vztah nekončil, si myslím, nějak zle, ale ukončil jsem to já. Proč? Protože řekněme, že já jsem takový docela přímý člověk, takže čekal jsem prostě nějaký vývoj, nějaký přirozeno. Na začátku všechno bylo úplně v pohodě. Verča, super komunikativní holka, začali jsme spolu bydlet. Vlastně nastěhovala se, že jo, ke mně tenkrát. Aha. A tak dále. To jsem nevěděl. Na začátku jakoby všechno bylo OK, až na to, že dlouhodobě potom v tom vztahu trošku něco chybělo, takže... Mluvíme o sexu? Ano, bohužel. A vás to přestalo bavit? No, takhle, já osobně prostě vím, že každý je nějak vychovaný, každý má prostě nějaký svůj náhled na věc, někdo říká před svatbou, po svatbě, já jsem nikdy na takovýhle věci úplně nebyl, protože si myslím, že by se prostě lidi měli poznat se vším všude. Se vším všude mnohem dřív, protože často třeba můžou zjistit, že to i nefunguje, že jo, nebo něco takového. Hmm. Ale prostě já jsem si na konci toho vztahu už připadal opravdu hloupě, protože jsem prostě si připadal, jako když tlačím na pilu, neustále jsem vlastně krom toho všeho, co bylo fajn, poslouchal takový jako úhybný manévry a tak dále, ono přece jenom to člověka úplně nebaví. Hmm. Navíc to jsou věci, o kterých vlastně ani nejde s nikým moc mluvit. Asi tak. Já se přiznám, že když jsme se bavili s Rudou o
smyslu toho dnešního setkání, tak jsem mu říkal, že jsou věci, které můžou tomu vztahu ublížit. Na druhé straně, upřímně Veroniko, Ruda říkal, že nemá co ztratit, protože to, co tady popisuje Libor, tak vlastně váš muž cítí, řekl bych, ještě hlouběji. Už jenom proto, že oproti vašemu roku, byť je to záležitost stará víc jako 8 let, vy už dneska máte svůj šťastný život a jste spokojený. Určitě. Tak jsou to vzpomínky. Jsou to vzpomínky, ale přiznám se, že to ve mně zůstávalo hodně dlouho. Aha. A neuměl jsem si odpovědět, co bylo špatně, co jsem já dělal špatně, nebo proč, prostě, když jako je všechno OK. Prostě do dneska. Nevíte. Nevím, prostě proč to tak dopadlo. A ve chvíli, kdy tohle poslouchám, tak bych jako možná i se rád jako dověděl, jako co se stalo, nebo jestli. Víte, co by mě chlapi zajímalo, jestli, ať už jeden nebo druhej, jestli se vlastně, nebo jestli jste se někdy zeptali Veroniky, nebo jestli je to tak, že vlastně člověk kolem některých věcí vlastně chodí jak kolem horký kaše a je mu hloupý se vlastně zeptat přímo, nebo já nevím. No jak... jako o tom, tak velakrát jsem se prostě snažil jako to nějak z něj jako dostat von a je pravda, že jako nie je to asi jednoduché, alebo jako by som to povedal, keď člověk vlastně jako keby nevie, dá se povedať jako na čom je, či je tam někdo jiný, alebo je to nějaký další problém, tak a nikdy jsem jako nějakou jako uspokojivou prostě odpověď jako na to nedostal, dá se povedať. Víte, co mě napadlo, Veroniko, zase říkám, není to mířeno jako útok, ale já jsem si vlastně říkal, když jsme se bavili s Liborem, tak on vám nabídl, abyste zkusili žít spolu a vy jste hned souhlasila, abyste se nastěhovala k němu do bytu. Když to vezmu u vás, tak vy jste si 2 roky psali, potom jste se setkali a vlastně vy jste byli na kávě, pak jste spolu jakože začali teda chodit, ale de facto Veronika se k vám nastěhovala zase okamžitě do domu, takže to nebylo až po svatbě, takže... Dá se povědět, že ano. Vy jste vždycky předtím bydlela, jste měla nějaký pronájem, nebo... No, tak jo, měla jsem svůj pronájem a... Tam jste byla sama. Ano. Já se přiznám, že to nechápu. Já tomu nerozumím. Tak já si myslím, že naše cesty se rozešly. Tvoje rozhodnutí jsem respektovala. Asi jsme si úplně nesedli, což je v pořádku a já v tom nic nevidím. A nesedli, jako jsme si rozuměli, že všechno jako bylo OK, prostě, ale pokud tady poslouchám tohle, tak... To je, nevím. To je úplně rovnaký případ. No. Rudí, to není stejný, tak... No. Mě znáš, tak asi víš, jaká jsem povaha. Ale veď to, ano, to samozřejmě prostě. Veď... Víte, co mě na tom všem hrozně děsí? Jako, Libor, teď to nechci zhodit, ale jako u vás to byl pouhý rok, takže za ten rok to je prostě mávnutí rukou. Já nechci to zlehčovat. Jasně, ale... Chápu. Ale oproti těm 7 letům, to je neporovnatelný. To určitě, no. To prostě... No, já se dostanu dál. Já jsem mluvil o tom překvapení. Libor, není to překvapení, o kterém jsem mluvil. To vám jenom chci říct, protože já jsem mluvil o vašich kolegyních a kolezích v práci a co musím říct, vy jste taková vytrvalá, protože vy vlastně i v práci, vy jste po škole nastoupila na místo, kde jste pořád celou dobu. Tak jsem stála, mám ráda stálé věci. Takovou jistotu nebo něco takového? Jsou lidi, kteří mají rádi jistoty a asi to má svůj důvod. A máte svoje představy o životě? Dál máte nějaký plány jako Veroniko? Keď to chceš takto jako držet prostě, alebo keď chceš mít tu jistotu, tak proč prostě chceš zahodit jako 7-ročný vzťah prostě len tým, že nie jsme schopní prostě se dopátrať
Ale rodi, já ho nechci zahodit, jako... to není o tom, ale tak oba dva jsme, bych řekla, spíš lidi, kteří rádi něco budují a poznávají se a teď máme hezký vztah a... No. Tebe to nechýbá, nechýbá ti prostě jako keby to zblížení fyzické já vůbec to, prostě? Já to s dovolením utnu, protože jsme pozvali ještě jednoho hosta. Mm-hmm. Veroniko, a ten host se váže k vám. Mm-hmm. A já, protože jsem se jak jednoho, tak druhého tak nějak nenápadně ptal, a to se omlouvám, předtím, než jste šli sem, tak mám, nebo jsem nabyl pocitu, že o tom člověku vůbec nevíte, že existuje. Vůbec. Je to vaše maminka. Moje máma? Ty máš mámu. Tak... No... To se dozvím po 7 rokoch, že ty máš mamu. Tak jsi neptal nikdy, nebo... A to si ani nepozvala na svatbu. No, teď víš, že nemám ráda moc lidí, nějakou... Mám radši prostě, když máme to svoje a na tom pracujeme a to je pro mě pro tebe svatbu, důležitý. Velkou svatbu jste měli poměrně. Ale jo, ale tak... Libore, vy jste taky nevěděl o mamince. Ne. Vůbec. Bohužel. Vůbec. Ani zmínka. Paní Jano, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte opatrně. Tak já bych vás měl společně seznámit. To je Ruda, manžel vaší dcery. Mě taky těší. Ahoj. Ahoj, ahoj, Veroniko. A to je Libor. Bývalý partner. Jani, já jsem moc rád, že jste přišla, to za prvé. Kolegové v práci nás na maminku navedli a vím, že ve vašem životě proběhly věci, kdy byste spolu žili. Tatínek byl odejít, když to tak řeknu, a maminka vás vychovávala sama. Všechno to bylo v pořádku. No, tak. A všechno to bylo v pořádku do chvíle, než se maminka rozhodla vzít tatínka zpátky. Je to tak? Je to tak? Přesně tak, ano. Jani, já si myslím, že pokud jste to vzadu pozorně poslouchala, jakože jsme říkali, abyste to poslouchala, tak samozřejmě vím, že vy znáte ty důvody, tu příčinu a že se o tom asi nebudeme bavit zrovna rádi a v klidu, ale přesto všechno dokážete si představit, jaký je vlastně Ruda, váš zeď, který už sedm let vlastně žije, protože i ty 2 roky psaní jsou společný život s vaší dcerou a vy nejste ráda, že tady máma je, že ne? Já myslím, že není důvod se vídat a nejsem asi ráda, no. Ale vy jste ráda. No, já jsem samozřejmě velice ráda. Jsem vděčná, že jsem se mohla o tolika letech setkat se svojí dcerou. Je to pro mě hodně těžké, ale když vidím... Když jsem slyšela o jejím životě, když vidím, jak prostě složitě vlastně žije ve vztazích, tak já si myslím, že Veronika mi snad dovolí, když opravdu otevřu ten problém, i když to není vůbec jednoduché. Mě by to docela zajímalo. Že jí to bude ku pomoci. Věřím, že se mohou zlepšit její vztahy. A já si svoje vztahy budu podle sebe a... Veroniko, já se vás nechci dotknout, ale nebudu nalhávat, že jsme s maminkou o těch věcech nemluvili a navíc jsme to konzultovali i s psychologem.
Jestli je dobré to brát na veřejnost, nebrat na veřejnost, samozřejmě jsou to dvě misky vah, ale pokud o tom nezačnete mluvit nahlas, tak se toho nezbavíte. A vy to víte. Já si myslím, že jste natolik chytrá, inteligentní žena a zase, řekněme si to upřímně, přinejmenším dvě kolegyně, které jsou s vámi od samého začátku, to vědí. Tak nemám moc přátel a ty, který mám, tak těm důvěru mám a zase... Ale vy nemáte důvěru k vlastnímu manželovi, chápete to? To je jiná situace prostě, tak ženská, to máme asi větší empatii a navíc já to, co bylo, už řešit nechci, je to pryč. Není to pryč. Právě, že to není pryč. Pro mě jo. Co se stalo? No, to pro mě opravdu není vůbec jednoduché o tom mluvit, ale věřím taky, že to může být ku pomoci. A i za cenu, že Veronika prostě třeba na mě zanevře. I když jsem ráda, že ji vidím, ráda bych ji viděla dále, ale budu muset o tom promluvit, protože si vážím Rudy, že prostě je tak spolehlivý muž, který prostě opravdu poskytl zázemí, oporu a důvěřuje přes po všechny ty leta, těch 7 let, její oporou přes ty problémy a přes těžkosti. Takže byla bych moc ráda, kdyby ten vztah zůstal zachovaný tím, že tady otevřu něco a samozřejmě ku pomoci především tobě. Prostě stalo se to, že když se manžel opětovně vrátil domů, tak Veronika byla znásilněna svým otcem a já jsem se to dozvěděla v situaci, kdy až poté, kdy se to stalo, Veronika mi to řekla a vlastně... Proč jsi to nepověděla? Vlastně, aniž jsem mohla cokoliv ještě udělat, tak Veronika se zbalila prostě a utekla. Já jsem nemohla. A já jí nemohla ani pomoci, prostě podat jí nějakou pomocnou ruku. Mohla jsem udělat jedině to, že jsem okamžitě poslala toho bývalého manžela z domu, ale na Veroniku už jsem neměla kontakt. Ona se mi úplně ztratila, já se na ní za to nezlobím, v žádném případě. Jo, já ji chápu, že to místo vůbec, kde se to stalo, i to, že je to svázáno se mnou nějakým způsobem, tak prostě ji způsobuje obrovskou zátěž a utrpení. Takže já samozřejmě chápu, že se oddělila a že se snažila prostě být daleko ode mě a daleko prostě od toho místa, kde se jí to stalo. Ale nicméně bych ji ráda teď podala pomocnou ruku, pokud o to bude stát. A ráda bych s ní vyřešila dále ty věci. Nebo prostě jí byla jenom tak oporou, jenom že si sedneme prostě někde na kafe, nebo že si popovídáme. A nebudeme třeba nic řešit, když nebude chtít. Ale prostě já abych s ní neztratila kontakt. To už je vyřešený pro mě. Vermkor není. Já jsem tak rád. Jsem tak na jedné straně rád, na druhé straně prepáč. Skutečně prepáč. Jsem fakt idiot. Prostě idiot. Ale ne, ale tak... Ale to jsou věci, prostě, které se skutečně prostě řešit dají. Já už je nechci řešit. Už to je prostě pryč. Je to... Runko, kdyby to bylo pryč, tak bychom tady dneska neseděli... Kvůli Rudovi, kvůli vám. Já jsem tady jenom kvůli Rudovi. Aby věděl, že prostě, i když některé věci tak nevypadají, tak je to jenom o to mít ten čas. Děkuji. A... Já ještě moc děkuju. Jsem ti moc vděčná. Já mám mámu ráda, ale prostě už je to... Myslím si, že je to takhle lepší, jak to je a... Veroniko. Promiň, mami. Veroniko.
Já si neumím představit. Neumím si představit, jak vám bylo, jak vám je vůbec ne. Na druhé straně, jasně, když táta byl takový, jaký byl, maminka ho neměla brát zpátky, protože lidi se asi nemění. To asi ne. Od té doby maminka s tátou vůbec nekomunikují, vymazala ho ze svého života a já si myslím, že byť bolestivý věci, tak lidé si mají dávat šanci. Protože když už nic, tak vy dvě jste si neublížili. A já si myslím, že jedno kafe buď nastartuje novou část a etapu života a nebo nenastartuje. Nakonec máma to pojmenovala, myslím si, velice hezky. Buď budete chtít, nebo nebudete chtít. Nebo třeba za nějakou dobu, jo, až prostě třeba váš vztah se možná nějakým způsobem změní, upevníte se v něm i z tvé strany trošku lépe třeba. Možná až po nějaké době, jak chceš, já bych byla hrozně ráda, kdybychom aspoň na to kafíčko, když už jsme se takhle sešli. Tak a vlastně naštartovala i náš vztah. Veroniko. Já vím, že mluvit tváří tvář o choulostivých věcech není nic příjemného. Na druhé straně, co musím říct, tak asi jste si našla, nebo on si našel, nevím, ale máte prostě toho nejpáječnějšího chlapa. Já vím, ano. Já si můžu jenom doplnit. Nejbáječnější ženu. Asi prostě pro mě docela jako šokující zjištění a nevím prostě jako proč si dál jako kazit nějaký další vztah nebo život. Přesně tak. Však to já ani nechci, ale... Měla něco říct prostě nebo nevím. Zkuste vynechat to ale. Pokusím se. Vynechat to, ale... Veroniko, hodně síly, hodně děkuju štěstí. Děkuju moc. Rudo, hodně štěstí. Děkuji. Vám děkuju. Děkuju a držte se. Děkuju, že jste přišel. Děkuju. Díky. Tak, jestli vás mrazí po těle tak jako mě, tak si myslím, že máte srdce na správném místě. Přátelé, za chvíli se vidíme u dalšího dílu a já se na vás už teď moc těším.